Čau lidi, tady máme zápas a jdeme se podívat na druhý zápas Barcelona proti Inter Milan. Bude se hrát o druhé kolo, první kolo skončilo 2-0 pro Barcelonu a potom si můžeme ještě ukázat zápas pro Barcelonu, pokud vyhraje, což se asi stane, tak si ukážeme ještě finále. Tohle je semifinále a potom si ukážeme i finále. Tu máte sestavy od každého týmu. Barca a Inter. A rozehráváme. Ferran Torres, Oriol Romeu, Araujo. Tady hezký sprinty s balónem a tady mu ale bohužel nevyšly. Ferran Torres tady hezky zakročil, dělá klíčku, Gundogan, Lewandowski, a tady Sommer chytá. Koundé, tady bohužel Martinez nespracoval míč. Tady Gundogan hezky bere pod kontrolu, Ferran Torres dělá klíčku, centruje na Lewandowskýho a tady bohužel krátký. De Jong tady hezky bere míč. Araujo a tady ale Di Marco bere míč. Ale Araujo se nenechává a bere míč si zpět. Gundogan, Lewandowski a Acerbi bohužel bere míč. Neumím to přečíst, pardon. Thuram. A tady mohl být ale pro Koundého velký zákrok a Christensen bere Martinezovi. De Jong, Oriol Romeu, Gavi a jeho nádherné sprinty. Tady bohužel jeho sprint nebyl zase tak nebyl rychlý na obránce. No tak tady byl úplně na nic passing. No passing out. Barella, Lewandowski, Darmian, ale bohužel mu ještě nevyšel passing. Damn. A tady Lewandowski bere míč. Zase kávka. Utíká. Lewandowski střílí tam gól! 1-0 pro Barcelonu v 45. minutě, kdy ještě nastavení plus 1 minuta Lewandowski střílí gól. Tady máte záběr na gól, kdy Lewandowski zasekl a levačkou hezká šibenice. A tady máme poločas. Jdeme hrát zase. Martinez tady si hezky udělal Lewandowskýho a Oriol Romeu. Tady ale Christensen nenechal. No sice Frankie de Jong to teď úplně celé pokazil. Tak. De Jong. Lewandowski. Zase kávka. A tady bohužel passing byl krátkej. A tady Christensen nenechal jen tak. A tady Gavi a jeho nádherné sprinty. Balde tady nechal out Interu. De Jong. Balde. A Frankie de Jong tady bohužel. A máme tu passing na Martineze, ale ten to poslal hezky do rohu, který asi byl odblokovaný, jak vidím. Tak. Tady tělem hezky na Lewandowskýho, ale tady to Lewandowský pokazil. A tady Lewandowský zase bere míč pod kontrolu. Gavi a jeho 5-star skilly. A teď jeho nádherný běh hezky vyšel. Běží sám na bránu. Střílí. A Lewandowski. Tady zase Barcelona bohužel nemohla skornout, protože Inter
jim nedal prostor. Ferran Torres. Tak, pardon za vyrušení. Máme tu Frankie de Jong, Christensen a Lewandowski, je tam gól! 83. minuta a Lewandowski střílí druhý gól v tomhle zápase. No zase levou nohou, Lewandowski má tou levou nějak moc rád. Pum, Christensen a levačka. Třetí minuta. Za 6 minut. Martínez. Bohužel neskoruje. Jak už měl druhou šanci. Ter Stegen. Gundogan. Rapinha. A máme tady konec. 2-0 nad Interem a jako poslední ten první zápas. Takže tohle by bylo pro dnešní zápas vše. Děkuji, že jste se dívali. Tak čau.